krásky, vítám se dnešní videa, konečně kecací video. A dneska to bude rozbalování balíčku, který mi přišel. Já jsem využila ty nabídky na stránkách dermacol.cz, že při zaregistrování dostanete 200 Kč na nákup. Takže nedávno dávali 100, tak to mi přišlo jako takový jako nevyužitý prostě, no. Prostě poštovní stojí 100, tak jako to bych si tu 100 moc neužila, 200 už jo. Takže to už mi přišlo výhodnější, takže jsem se chopila šance. A vy můžete taky to, můžete zkusit za tu registraci. A myslím, že to platí nějak do 15. příštího měsíce, října. Do 15. října, že to ještě platí, tak šup šup, můžete objednávat. A mají tam fakt super věci, mají tam i teďka nějaký akce na nějaký věci, tak to jsem si koupila akorát jednu věc, kterou tam měli zrovna ještě slevněnou. A no a pak mě vlastně ještě vyšlo, že vlastně když už jsem vyčerpala ty 200, jak jsem tam měla ještě 100, jako normálně, 100 stál nákup. A od 100 nahoru dávají dárek za nákup, takže k tomu mám ještě dárek, takže je úplně skvěle výhodný nákup. Si myslím, že vlastně platila jsem úplně polovinu vlastně toho, než jsem měla, ono vlastně možná i víc než polovinu. Mím než polovinu, tak. Takže úplně super. Přišlo, já jsem si tolik věcí neobjednávala, on to vypadá, kdybych si objednala snad celý obchod, jo, ale ta krabice je hrozně veliká. Ale je pěkně zabalená, vypadá to vitelně, tak jdeme rozbalovat, já se do toho pokusím nějak dovraždit. Možná? Šup, šup. Nezlob. Už to bude... Ježiš. Už to bude. Tak. Yeah. Aha, tak to jsem si nakoupila. To bude hraní. Ježiš, to se bude možná líbit Matýskovi toto. Ježiš, ona, jo, tady je ta krabice. Ale já to tady vysypu všecko, takže jako krabici je toto. A mě se to tady určitě vysype, když budu vyndávat tu krabici. Ježiš, to bude bordel. Ale je fajn, že se to aspoň jako nerozbije. Ježiši, já to nevysypala. A úplně tady nějaký papír. Tak, krabici dám nazad. Ježiš, ta krabička je úplně nádherná. Růžová. Aha. Jo, tak to je úplně nádherná, fakt krása. Takže to je úplně super balení. To je lepší než Ladybox. Ježišmarja. Yeah, podívejte, motýlci. Tak to je krásná krabička, fakt nádherná. Bože, to jsou ty věci, tady tyhle ty. Takže, první, tady je seznam věcí, co jsem si objednávala. To jsem si objednala, teda neobjednala. What? Co to? Takže první věc jsem si objednala pleťovou vodu. Místo tady týhletý od Rioru, jelikož já už ji používám strašně dlouho a já když používám věci strašně dlouho, tak mi často jenom vyhovovat, prostě ta pleť si na to tak zvykne, že už prostě to nemá žádný účinek, takže to jednou za čas musím vždycky něco vyměnit. A já mám strašně ráda Dermacol, co se týče pleti asi, tak nebo tak, tak, pardon, já tady šustím, takže jsem chtěla zkusit něco od Dermacolu a když teda měli ty slevy, tak mi říkala, tak to objednám všechno z toho. Ježiš, ale je to takové nějaké jako trochu vyteklé. Trošku otřu. Něco je tam trošku vyteklýho. Mě ten je taky zapatlen. Objednala jsem si teda tady tu sklidňující pleťovou vodu. Je hypoalergenní a je teda na citlivou pleť s výtažkem oliv, účinně dozvyšuje a hydratuje pleť, zvyšuje její odolnost. Já si čuchnu. Je, voní to tak jako jemně, úplně tak jako svěže. Fakt žádná násilná vůně, fakt pěkná vůně, taková jemňoučká, balení pěkný. A já mám takovou cenu. Co to je? No, blablabla.
119 korun, nevím, jestli to bylo v akci nebo ne. To možná zrovna, nevím. No prostě, myslím, že 119 korun stojí. Takže tu jsem si objednala, tak doufám, že bude dobrá. Potom jsem si chtěla objednat krém, jakož mě docházel tady tenhle ten od Dermacolu. Dneska mi zrovna došel, takže úplně včas. Ten je super, to jo. Chtěla jsem zase zkusit něco jiného a měli tam tady ty krásně voněvý krémy, teda doufám, že to bude krásně vonět. Objednala jsem si zvoní mango a fíku, je to zvášňující pleťový krém. Česky, neumím parusky. Pleťový krém s fíkovým extraktem a vůní manga, pleť osvěžuje, zlepšuje její pružnost. Vitamin E působí protizánětlivě, zabraňuje poškození pokožky, blablabla. Ochrana před UV zářením, bezva. Tak, já jsem strašně zvědavá na ten krém, jak bude vonět, úplně hrozně. Prosím, až voní. Ať to nevoní nějak hnusně. Takže takhle vypadá krabička. Je to 50 ml, takže to je úplně akorát, tady to je... Jo, takže je to stejně veliký a tady to mi vydrželo skoro rok. Takže, až se do toho dostanu. Růžová, já miluji růžové. Takže ten krém vypadá takhle. Je, krabička je krásná. Já to teda otevřu, zase to má tady ten kryt. Takže se do toho nějak jako pokusím dostat. Má takovou meruníkovou barvičku, takovou do oranžová. Já se to teda mango necítím. To snad není skoro vůbec parfumovaný. Teda. Já to takhle rozpatlám. Je jemňoučkej. No. Když se pořádně nadechnu, tak jako z toho něco cítím, jo. Ale ono to, já jsem čekala, že to bude třeba trošku víc parfémovaný, no. Tak není. Je to fakt jemňoučký. Takže žádná ta sen to není nic násilného. Ale jako nesmrdí to, to ne, voní to pěkně. Takový jemňoučký. A docela dobře se to vstřebává, tak... Snad, dobrý. Takže to je fakt krásný, obal se mi hrozně líbí. Stačím si do krabičky. Pak jsem si objednala, já prostě miluju tady tenhle ten make-up cover. Akorát je prostě u nás v drogerkách nevedou prostě žádnej světlej odstín. Já jsem šla do nějaký parfumerie, co tam prodávají i kosmetiku, tak jsem přišla na nejsvětlejší odstín 212, což je tenhle. A já vám ukážu teda, jak je tmavej. On není tmavej, on mi sedí, ale jenom v létě právě. Takže v zimě bohužel nemůžu použít, přitom je tak skvělý, já ho mám hrozně ráda. Jo. Vidíte, že už teď je jakože trošku tmavej na mě, ona to teda není takhle poznat, ale já to takhle vidím, že má úplně jinou barvu. Prostě už teďka jak blednu. Tak už mi zase nesedí prostě, tak jsem chtěla nějaký světlejší a objednala jsem se ten úplně nejsvětlejší odstín, což bude úplně super. No vidíte, že takhle to je takový, já nevím, jestli to je vidět, ale já to strašně vidím, jako, ale ne na té kameře. Takže jsem si objednala úplně ten nejsvětlejší odstín, což je 208 a uvidíme, doufám, že to bude dobrá barvička, myslím, že jo, tak jako nejsvětlejší. Já jsem zimně bílá jak stěna, takže ne, zase to má jako tu propichovajdu. To si tady trošku vytlačíme. Šup, šup. Lezeme. No, prosím. Takže tady to má ten... Tady ten minulej, ten má takovej růžovej podtón. A to mi právě nesedí. Já mám takový spíš jako oranžovo-žlutý podtón. Takže je, no, tak tohle to je rozhodně lepší barvička. Jo. Tohle to je rozhodně lepší barva než toto. A navíc to bude vlastně, já to používám hlavně pod oči nebo na nějaký pupínky, tak to aspoň trošku zesvětlí. A tady vlastně takhle budu mít tak jako prozářený ty oči, takže to bude skvělá barvička. Tady to je moc tmavý pod ty oči, pak mě udělá ještě větší kruhy pod očima, v letě ne. Ale je, to je bezvadné. Ježiš, ale zase jsem toho našla hrozně moc. A já nevím, jestli je to dět. Asi mi to teď nepovíte, co? Tady utřu. Ale jo, no tady to je hrozně oranžový takový, tady to je přesně ten podtón, co mi sedí, takže bezva, tak to jsem se trefila. Konečně, jej. Tak, a pak
už mi poslali dáreček, to bylo za ten nákup nad stovku a jo, plný balení, skvělý. Je to antibakteriální tělová emulze na problematickou pokožku se sklonem k akné. Já to budu možná používat i na obličeji, možná i na obličeji, jako co se mi stane, že jo. Tělo jako tělo, ne? Je to moje tělo, je ksicht, patří to k tomu, tak to třeba použiju i na občas. Nebo občas třeba takhle na dekolt, ale tam už se mi moc beděry nedělají. Takže to by se mi hodilo spíš, když jsem měla ještě hodně akné. Bože, co bych za to dala v tu dobu. Nezatěžuje pokožku, neodpává pory a reguluje tvorbu kožního mazu. Olej z australského čelníku je známý svými antibakteriálními a antiseptickými vlastnostmi. Dermatologicky testováno. Made in EU. Takže já si čuchnu. Já to cítím nějaký, to je úplně takový ten studený, mě to tak studeně, víte, ježiši Kriste, jak to nemůžu popsat. Mentolově. Bože, už mě z toho začínají slzet oči. Takže já se to tady někam máznu. Je to takový kluský, je to takový gel, jakože. Moc se to nechce střebat, je to furt mokré. Asi teda musím víc se snažit, no. To mě vypálí celou kůži. Už chápu, proč to působí na pupínky, se toho leknou, tečou. Je, to vypálí, tak to je dobrý. No, ale občas... Jo, to použiju, to používám mamka určitě taky. A co, já to zkusím i na obličej. Snad mi z toho nevyskáče něco, tak jako... Co se mi může stát, když to není... Takže to není zrovna úplně přímo na pleť, tak na obličej, tak ježišmarja. Z toho můj obličej nezblázní. Už jsem taky používala tělový krémy na obličej a žiju. No, voní to jak, no prostě mentol, no. Že to bude dobrý, ježiš, to úplně je to takový chladivý, no. A to je všechno, tady už jsou jenom tady ty plusy, co s tím budu dělat. Je, ale Matýskovi se to možná bude líbit. Ale ta krabička je úplně úžasná, tak to určitě využiju, je veliká, tak krásný. Takže pokud se vám tady ten nákup třeba taky zalíbil, jako zalíbí tam možnost, že můžete dostat vlastně 200 korun za registraci, tak určitě toho využijte. Když se zaregistrujete, tak těch 200 korun můžete použít do 3 dnů, za 3 dny už vám to propadne, takže to použijte co nejdřív. A já myslím, že si to určitě vyplatí ten nákup, prostě já tady za ty všechny věci jsem platila, včetně poštovního, 222 korun. Takže jako úplně nic, 222 korun bych dala za tyhle dvě věci, já mám 4. Skvělý. Takže, to je bezva, bože. Tady ty věci já nemám ráda. Aspoň, že to, ale tak tady to, horší jsou ty piliny, tohle je lepší. Takže jo, tohle to bude asi zase dlouhý video, já se zase vykecávám, že jo. Ale jo, nákupu mám velkou radost a já myslím, že ten e-shop je super a já mám kosmetiku Dermacol docela dost ráda. Takže jsem nadšená z nákupu. Takže jo. Mějte se krásně a těším s váma u dalšího videa. Mějte se hezky a ahoj! A jsem zpátky. Ne. Já jsem se ještě prohrabovala tu krabicí, tou velikou. A našla jsem vzorečky, jej! První je tady nějaký hloubkově obnovující denní krém. Má to SPF 15. Takovejhle. Určitě všech budu ráda ty jako vzorečky zkoušet, tak a mohla bych na to udělat třeba i recenzi, ale já nevím, no tady na ty pídi. Možná v jedné recenzi budou všechny, protože to je fakt miniaturní, to jako nestíhnu ani jako zaregistrovat, jestli to funguje třeba. Pak je tady vyživující oční krém z výtažky z mořských řas, intenzivně hydratuje citlivou oblast kolem očí a zabraňuje vzniku vrásek. Tak
to je takovejhle pití vzoreček. Pak, tenhle mi asi udělal největší radost. Je to tady tenhle ten. Tenhle budu testovat velmi ráda, a ten možná udělám samostatnou, protože tak jako to už po prvním použití zjistíme, jestli je to dobrý nebo ne, řekla bych. Takže na ten se těšíme, to, ježiš, jak je to malinkatý velikost. Já to tam nevidím, kolik to má. To je fuk. No, prostě tak to zkusím velmi ráda. Pak je tady možná ještě jeden. Jo. Co to je? Omlazující a zmatňující. Co to je? Omlazující a zmatňující denní krém. Já budu mladá, bez vrásek, no jo. Budu mít kukadla. Takže to je takovejhle krém. A tady Táně Kuchařová. No, tak jako snad. No ale zkusím ráda, no problém. A pak je tady už jenom nějaký letáček na nějaký gely, tam asi už žádný vzoreček není, takže to je jenom letáček, takže to je fajn, jako za takovou cenu ještě vzorečky. Úžasný, už mi to tu padá. Už tam asi není. V těch kuličkách se to špatně hledá. Takže to je teda ten už celý video, takže znova ahoj.